Ahoj, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu jsem i v minulém videu, které jsme pro vás natočili i s Elčou, za to, že my jsme se jako i rozhádali, tak spolu kamarádíme a my jsme natočili takový jedno, ale ono se nám nepodařilo přihrávání, takže se jako nešlo načíst a teď nejde udělat znova. Takže jsme v tamtom videu vám říkali, že budeme představovat pár věcí, které jsme za týden, nebo prostě co jsme si vyrobili, co jsme si koupili. Tak jdem na to a nebudu to díl zdržet a teda v dalším videu slibuju, že už v nějakým vlogmasu nebo v nějaký sketch už bude fakt Elča. Takže můžeme na to. Tak za tenhle týden já se vůbec jako fakt nelíčím vůbec, ale jenom třeba lesknarty. Takže tohle je takovýhle mobil, je v tom zrcátko a štěteček. A tohle jsou jenom lesknarty. Oni nebarví. A rozbalí se to, já to rozbalím. Takže takhle to vypadá. Takže je to několik barev a tady ty pak jsou takový vodovější, ale toho se asi vy nevšimnete. Ale tyhle jsou úplně jako rozdílný, ale tady je zrcátko. Musím se ho vyleštit. Tady vidíte knihu na YouTuber v tom zrcátku a tady vidíte naši kameru. Ale jinak je to fakt strašně krásné zrcátko. Teda zrcátko. Prostě takový nádherný lesky a k tomu dostanete tady ještě teček a pak máte ještě tohle. To se jako přicvaknete, jednoduše vezměte a cvaknete a pak se to jenom takhle oddělá. Takže takovýhle a to jsem dostala k Vánocům od jedné holky. Nebo kámošky, no. Další je tady knížka, kterou má i Elča, ale má nějaký jiný díl. Tenhle ten myslím, že je zrovna... Tenhle je třetí. A Elča má druhý díl, má tenhle žlutý. A já mám teda tohle, zmenšovací viola a je tady toho jako a 5 minut slávy. A nějaké 5 velikost a takhle jako tady je pak napsané v jednu chvíli velká, v další prťavá je krtěná. Pardon, že teďka jsem takhle udělala, protože jsem si chtěla přijít. Takže tady je jenom ten její jako vyprávění a teda zatím se mám úplně nově a zatím se na straně 43 a já čtu hodně totiž a jsou tam takovýhle písmenka a většinou ne obrázky, jenom černobílý. Takže tuhle hodně doporučuju a doufám, že si to někdo koupí. Tak tady mám takovou věc, kterou jsem si vyrobila, má ji Elča, prostě je ze školy. A vypadá to takhle a je to levandulový poštářek. Strašně krásně zvoní. A teda bylo docela těžké ho udělat, ale i lehký, jako nebylo to tak hrozné, ale dobrý, strašně jsem za něj ráda a já tam nemám fialovou levanduli, ale mám tam růžovou, takže to ven trochu jinak, ale jinak super. V dalším jsem tady vyráběla taky něco ze školy, takže to má také Eliška, ale třeba jinou formičku. Tak tady to je taková jako přívěsek a je to jako bužírka ten přívěsek a teda vypadá to takhle. Takový ptáček. Pak tady mám ještě jednu, je to takováhle fialo-růžová bužírka a je to sla. A to dám dárek jako k Vánocům. Tak pak tady mám další. Tady. A není to tak, je to docela starší. Je to tahle kalkulačka na sluneční baterii. Takže dáme on, tak ono to tam něco to. Takže a je hrozně hezká. A to mi koupila mamka. To se mi strašně líbí. No a to je asi pro dnešní video skoro vše, ale ještě ne. Tak a pak tady jsou ještě poslední pár věcí. Tak je to tohle. A to je ten takový písek do koupele, jak se to může jako říct. No a takhle modrý a
Je to hrozně hezký a já jsem si to koupila právě proto, že bude zítra. Bude Štědrý den nebo večer a já si na ten, až se budu koupat, protože já si vždycky koupu mě vlasy a všechno, tak si dám tohle a budu tam i relaxovat. Takže takovýhle to. Pak je tady tenhle sáček, kterým jsou nějaký náušnice a to jsem dostala taky od Zuzanky. To vysypu a ukážu vám všechny, které tam jsou. Tak první jsou takhle ozdoby na stromeček. A další jsou tady sněhuláci. Počkáte, musím otočit. Takovýhle hezký sněhuláčci, který se mi strašně líbí. A pak jsou tady poslední a z těch jsem měla asi největší radost. Tak jsou to tyhle taky ozdobičky, ale takový kamínkový, prostě třpití. Takže takový a z těch mám hrozně velkou radost. Tak ještě jsem si je neskoušela, ale dneska se je chystám a ty sněhulačky budou mít na vánočně, jako vánočně je budu mít na Štědrý večer. Nebo den, nebo Vánoce, no, když to neumím říct. Takže doufám, že se vám video líbilo a pro dnešek to asi ve videu bude vše. Ale jinak vám ještě chci něco říct, že tady doufám, že se s Ačou usmířím, ale já to nevím, protože mi se moc nesedíme, ale tohle mám nemůžu furt takhle jako prozrazovat. Takže doufám, že se vám to líbilo a pa.